Bílek. Petr Novák, to bylo potřebné zrychlení. Šance! Roman Kukleta. Co k tomu dodat? Ještě jednou ze zadního pohledu Petr Novák a Roman Kukleta v 21. se nechtějí s tímto stavem smířit. Hači. A je to branka. Sotva jsem řekl, že zvýšili Rumuni aktivitu, už to byl Leketuš po jehož akci. Na opačné straně vznikl ten roh. Ještě jednou se podívejme. Hači, koperohový kop, stejskal, špatně vyrazil míč a úplně volný Leketuš u pravé tyče, ještě zezadu to uvidíme, bez jakýchkoliv problémů do prázdné branky. Míč, který stejskal, vyrážel, zablokoval jeden z útočníků, myslím, že to byl Pena, od něj šel míč. Místo. Alum. Necelých 10 sekund do konce poločasu. Pozor, Leketuš, to je obrovská šance. Teď trestu hodně zaspala obrana pražské Sparty. Spoléhala se na to, že Leketuš je v postavení mimo hru. A je z toho branka do šatny, obzvlášť nepříjemná. Ještě jednou, tady jsme neviděli ten rozhodující okamžik, který zřejmě neuvidíme, ale rozhodčí u postraní čáry stál přesně v té úrovni, kde bylo potřeba, nechal okamžitě bez zaváhání pokračovat ve hře a Němeček už marně stíhal Leketuše, to je velice zkušený fotbalista. Sebičky stál, střelec dvou gólů v dnešním zápase. Pandové, kteří sem přijeli z rumunské metropole, které se říká Paříž východu, nebo říkalo, jsou pochopitelně na koni. Je tam stojka. A gol! Ale. Hadži. Tam je stojka, který běží Hadžimu gratulovat. V 78. minutě dopíjí Sparťané kalich hořkosti do dna. Hadži 1-3. Přesně kopnutý přímý volný kop. Chovanec tam naskakoval ještě před zdí ve snaze odblokovat míč, ale možná, že tím spíš svého brankáře spletl. Podívejte se, jak ten míč proletěl kolem Sígla ve zdi. Mezi Síglem a Skuhravým, který se ucukl. V podstatě to je podvědomá lidská reakce, nemůžeme se mu divit, ale... Říkáme to s radostí v srdci. Je hořkost nad tím, že československému týmu se Hadži. Teprve teď stojka, 86. minuta, stojka 1-4, tak to už je debakl. A teprve teď, zdá se, je ten kalich hořkosti dopit. Ještě jednou a v podstatě doslova rozhozená spartianská obrana Angličánkem, trefil stojka síť. Podívejme se na to v tom zadním pohledu. Stejskal šel druhé tyči, předpokládal, že tam už půjde. Vzpomínat, kdy naposledy dostal v důležitém pohárovém zápase 4 góly. To nebylo offside a Hadži jde sám. To byla hrubka Bělika, takže si přeci ho vybral. A je to 5-1. 88. minuta. Hadži korunuje výkon hostujícího celku. Sparta není už ani na kolenou, bohužel, ale offside to skutečně nebyl. Bělik hrubě zaváhal, protože ta přihrávka přicházela v okamžiku, kdy byl daleko, daleko ještě Hadži před Bělikem, snad 3-4 metry. Podíváme se na to ještě jednou zezadu, všimněte si toho okamžiku přihrávky, ne, tak to už je později. Tady už si vlastně Hadži se Stejskalem pohrál a brankář Sparty neměl nejmenší šanci.
Pamětníci asi teď vzpomínají na Bělehrad. Sparta porazila Partizán tady na Letné 4-1 a odjížděla před více než 20 lety k odvětě s optimistickou náladou. No a teď se pomaličku vracíme a podíváme se na ten moment přihrávky. A pokud to bude v záběru, tak nám to všechno potvrdí skutečnost, že tentokrát bylo všechno z hlediska postavení hru v pořádku. Podívejte se teď. Přijde dlouhý míč. Aha. Tak teď je moment přihrávky a tady vlevo vzadu, posuňme se dál, můžeme-li. Tady vlevo vzadu zůstal stát Bělik a Hadži, není to bohužel vidět. Není, tak si nepomůžeme, ale věřte mi, že v okamžiku přihrávky skutečně Hadži byl možná dva, možná tři metry před Bělikem, blíž k vlastní bráně, offside to rozhodně nebyl.